Čau, vítám vás u dnešního videa. A tentokrát budeme opět cestovat časem, protože většina záběrů, které v tomto videu uvidíte, bylo natočeno zhruba před 3 měsíci. Naštěstí v tomhle případě záleží spíše na místě než na čase, a proto se pojďme podívat do obce Skalité, nacházející se na okraji Kysuckých Beskyd. Odhaduju, že spousta z vás slyší o nějakém Skalitém asi poprvé. A přitom se dříve mezi lyžaři a snowboardisty jednalo o poměrně známé jméno. No ale jak vám asi došlo, tak se o tomhle areálu zrovna dvakrát moc nemluví. A proto se pojďme podívat na to, proč se z tohoto dříve poměrně oblíbeného a stále se rozvíjejícího areálu stalo jen pár sloupů a chatek různě rozmístěných po zdejších loukách. Jestli se na území Skalitého dříve nacházely i jiné, dnes už neexistující lyžařské vleky, se mi bohužel zjistit nepodařilo. A proto vás v dnešním videu seznámím pouze s těmi dopravními zařízeními, které stále existují. Aby jsme mohli začít, musíme se přesunout do roku 1980, kdy zde Tatrapoma postavila první vlek, a to F12 v levé části areálu. V porovnání s většinou F je tento vlek poměrně dost dlouhý a k překonání jeho úctyhodného výškového rozdílu celkem 130 metrů mu na jeho 580 metrů dlouhé trase pomáhá celkem 11 podpěr, což taky podle mě u vleku tohoto typu nebude daleko od rekordu. Teď, při pohledu na dolní stanici si možná někteří z vás všimli, že je tady něco, co na F-ko z brzkých 80. let moc nesedí. Vidíme zde totiž lanáč, který v době konstruování tohoto vleku ještě neexistoval. Nicméně na novějších zařízeních stejného typu se s tím setkáváme běžně. Toto je ale jediná věc, která byla na tomto vleku za 40 let jeho existence vyměněna, jinak je snad všechno úplně původní. Jistě jste si všimli, že dole vedle F12 se nachází i jiný, kratší a o dost drobnější vlek. A pokud se u předchozího zařízení jednalo o jeden z nejdelších exemplářů, tak toto S-ko by ve své kategorii mohlo být přesně opačný extrém. Na jeho trase totiž nalezneme pouhé 2 podpěry. A není vůbec divu, vzhledem k tomu, že délka se jen těsně přehoupne přes 100 metrů. A převýšení o hodnotě pouhých 12 stovek centimetrů taktéž nebude zrovna mezi těmi největšími. Já jsem si teda upřímně vždycky myslel, že dětské vleky byly až luxusem poslední doby. Nicméně tento vlek byl přes všechna moje očekávání postaven již v roce 1983, teda aspoň podle té jediné zmínky, kterou můžu najít. Proto, aby jsme se dostali k historicky třetímu postavenému vleku, musíme kromě menší cesty časem do roku 1988 provést taky přesun v prostoru asi o 700 metrů jihovýchodně a tady se setkáme s něčím trochu jiným, což je klasická H130 od Tatrapomy. Na rozdíl od předchozích 2 zařízení se na tomto vleku nic moc speciálního najít nedá. Jedná se o klasickou konstrukci háček 80. let, na jejíž kráse opět přidává tento zelený nátěr, se kterým jsem se upřímně na vlecích od Tatrapomy setkal poprvé v tomto areálu a musím říct, že je škoda, že se nepoužívá častěji. Co se týče délky, tak tady tentokrát do žádného extrému nezajdeme, protože u H130 bývá 800 metrů docela dost typická hodnota. A výškový rozdíl se skórem 130 000 mm taktéž není zrovna nic speciálního. Jediné, co by snad mohlo být trochu zajímavé, je počet podpěr, protože i se započítáním zalomení se stále dostaneme pouze k číslu 7.
Myslím si, že toto je ale opravdu úplné minimum, za jakým mohl být vlek ještě bezpečně provozován, protože na jednom místě mezi podpěrami číslo 2 a 3 je lano tak nízko, že i s průměrnou pokrývkou sněhu tehdejších zim nebylo zrovna vzácné, že byste lano měli jen kousíček nad hlavou. Také možná někteří z vás již zaznamenali, že tento vlek je zatím nejvíc ze všech, postižený tím, že se zde už minimálně 10 let nejezdilo. Jak podpěra číslo 6, tak i úsek mezi 1 a 2 začínají být již pomalu zahalovány náletovými dřevinami. A sloup číslo 1 se také stal součástí výběhu pro zvířátka. Po technické stránce dolní stanice v ní skutečně nenajdeme nic zajímavého. Nicméně, co se týče její zdevastovanosti, je to o něčem trochu jiném. Kromě toho, že se s náma může podělit o její dřevinaté bohatství, ji taky někdo doslova rozdělil. Prostě tady je plot a když se podíváte, tak za tím plotem je i část technologie vleku. Asi prostě někdo přišel na to, že to už je jako součást jeho pozemku, že už mu to tam zasahuje, tak si to nechal. Možná již někteří z vás zaznamenali, že při naší cestě k H130 jsme minuli ještě jeden vlek. Jedná se o F10, která kromě toho, že obsluhuje slušnou, červenější, prudší sjezdovku, také zajišťuje propojení mezi F12 a H130, které by bez ní sice bylo možné, nicméně z nejvyšší pravděpodobností by nebylo zrovna moc pohodlné. Důvod, proč jsem si toto zařízení nechal naposled, je jednoduše takový, že se mi o tomto jako jediném nepodařilo najít, kdy bylo vyrobeno nebo zprovozněno. Nicméně dává smysl, že by tento vlek byl postaven v podobné době jako H130, případně někdy těsně předtím nebo potom. A také drobné konstrukční odlišnosti poukazují na to, že tento vlek není ze stejné doby jako F12. Například vratný lanáč se od ní viditelně liší a taktéž ten poháněný na rozdíl od druhého F nebyl vyměněn. Jinak na tomto vleku ale moc specialit nenajdeme. 320 metrů je celkem normální délka, 80 metrové převýšení také moc nepřekvapí a 5 podpěr, no prostě nic speciálního. Ski areál ve Skalitém tedy nepatřil úplně mezi ty nejmenší a ačkoliv by náročnější holíře asi úplně nenadchnul, pro rodiny s dětmi to nebylo vůbec špatné. Lyžařská střediska pro méně pokročilé se přece jen v poslední době stávají stále oblíbenějšími. A co se týče návštěvnosti tohoto areálu v posledních letech jeho existence, tak v podstatě jen potvrdíme pravidlo. Provozovatelé taktéž předpokládali, že pokud by bylo možné svahy uměle zasněžit, tak by tím areál získal ještě spoustu dalších návštěvníků. Takže jo, dostali jsme se k prvnímu problému, který již pravděpodobně spousta z vás měla na mysli. A to, že je to už nějaký ten pátek, co se jednoduše nedá spoléhat na to, že by svahy položené v přibližně 700 metrech nad mořem mohly disponovat dostatečnou pokrývkou sněhu po celou sezonu. Nicméně s tím se už taky pomalu začínalo něco dělat. Předtím než středisko uhynulo, bylo totiž dokonce podporováno i samotnou obcí Skalité a zasněžovací systém byla jedna z mnoha věcí, které se měly realizovat. Kromě toho se zkvalitňovaly příjezdové cesty a odkupovaly se i další pozemky kvůli rozšíření parkovacích ploch. Obci se dokonce podařilo prosadit i výstavbu sjezdu a výjezdu na v té době teprve budovaný úsek nynější dálnice vedoucí na Polsko. A dokonce i ve stanici Skalité Serafínov, která se nachází jen asi 250 metrů od vleku, měly zastavovat všechny tudy projíždějící vlaky. Tohle tedy nezní úplně jako popis areálu, který by měl ze dne na den jen tak skončit. Nicméně jsme nezmínili ještě jeden důležitý faktor. A něco takového může bohužel nadělat problémy i sebepopulárnějším areálům.
Ano, bavíme se tady o jedné určité věci, která dokáže nadělat paseku úplně kdekoliv, úplně vždycky a za jakýkoliv okolností. Bavíme se tady o majetku. Jo, v tomto případě přesněji řečeno o pozemcích. Pro ty, co by nevěděli, jak tohleto funguje, se to pokusím stručně vysvětlit. Ski areálům se totiž v drtivé většině případů nevyplatí kupovat si pozemky pod sjezdovkama. A ačkoliv se to na první pohled nemusí zdát, pronájem pozemku je skutečně v mnoha ohledech mnohem výhodnější, než aby je provozovatel vlastnil. Tak například byste za nájemné platili prakticky jen po dobu zimní sezony, protože po zbytek roku ty pozemky v podstatě nevyužíváte. Díky tomu a spoustě dalších věcí, jako je například samotná cena pozemků, to jednoduše vyjde mnohem levněji. Při skupování pozemků by se taky skoro určitě našel někdo, kdo by ten svůj jednoduše prodat nechtěl. A nebo by to nebylo zrovna úplně za přijatelnou cenu. No ale kdyby se vám je skutečně podařilo koupit všechny, nastává zde tak trochu opačný problém. Protože se například může stát to, že v budoucnu se podnebí v dané oblasti tak drasticky změní, že provoz nějakého ski areálu prostě a jednoduše už nebude možný. No a zrovna takový typ terénu, který je super na sjezdovky, většinou bohužel nebývá zrovna moc vhodný na cokoliv jiného. A to ať už se jedná o zemědělství, nebo o to, že by si tam měl někdo něco postavit. No a z toho tak nějak vyplývá, že byste se tak velkého majetku s největší pravděpodobností zbavovali dost těžko. A co s tím potom chcete dělat, že? Jo, takže už víme, proč je lepší si pozemky pronajímat. Nicméně to tak nějak nepopírá ten fakt, že i s tím můžou mít někteří majitelé problém. Ono to totiž v praxi vůbec není tak vzácné. No a bohužel se tyto problémy vyskytly i ve Skalitém. No jo, ale takový spor většinou nevzniká jen tak. No a pravda je, že v tomto případě samotné středisko rozhodně nebylo bez viny. Podle slov majitelů se totiž na jejich pozemcích lyžovalo více než 3 roky bez platné smlouvy. No a taky na svahu u F12 bylo totiž postaveno umělé osvětlení a to bylo údajně vybudováno bez jakéhokoliv souhlasu majitelů pozemků. Jo, to jsou rozhodně neodpustitelné pochybení a to majitelům pochopitelně pomohlo vyhrát i soudní spor. Nicméně ta částka, se kterou vyhráli, skoro 0,5 eura za metr čtvereční za sezonu, to by zrujnovalo i ty nejvýdělečnější střediska. Běžná částka se totiž pohybuje minimálně tak 10krát níž. No ale tak vzhledem k okolnostem asi OK. I když počkat, ono to není OK. Ono totiž někdo se k tomuhle vyjádřil a shodou okolností znal majitele a taky věděl, že sami pronajímali ubytování právě hostům ski areálu. Takže oni tím vlastně nepomohli ani sami sobě. A kromě toho uškodili i spoustě dalších lidí, kteří mohli mít založené podobné biznesy a ani sama obec z toho rozhodně nebyla moc šťastná, protože, jak už jsem říkal, tak i pro ně to byl jeden z těch jednodušších způsobů, jak přilákat turisty. Stále se koukáte? Jestli jo, tak vám upřímně gratuluju. Tahle část videa mi zabrala asi 10 hodin, možná i víc. A vzniklo z toho 5 minut neúplně zábavného videa. No co už. A protože hádám, že mých pokusů o vysvětlování máte už asi všichni tak nějak pokrk, tak se pojďme místo toho podívat na pár dalších exemplářů, nebo chcete-li vlastně celých areálů, které se mi v rámci tohoto jednodenního výletu podařilo ještě zdokumentovat. Všechny vleky, které jste právě viděli, se nacházejí v tom stejném polském areálu, který se jmenuje Zwardoń Skalanka. Skalanka, to zní nějak povědomně. Takže ano, tento areál se skutečně nachází ne moc daleko od Skalitého. Ale nejen, že se nenachází daleko od Skalitého, on s ním byl doslova lyžařsky propojený. Teda, samozřejmě, že byste si museli koupit oba ski pasy, protože tohle se oficiálně nikdy neuskutečnilo, ale pokud byste to udělali, tak jste mezi těmito dvěma areály mohli přejíždět prakticky bezstarostně. A co nám tedy tento areál může nabídnout? No, je to 5 sjezdovek, jejichž terény nejsou úplně k zahození a k tomu zde máme 4 vleky, na které je taky docela zajímavé se podívat.
co takhle začít třeba u toho zařízení, které je od slovenských hranic úplně nejvzdálenější. Nachází se zde vlek, který v našich končinách není úplně tak častý. Jedná se o z nejvyšší pravděpodobností již použitou kotvu od rakouské firmy Habeger. Bohužel neznám ani její rok výroby, ani rok, kdy byla postavena v tomto areálu a dokonce se mi nepodařilo zjistit ani její typové označení, protože na internetu se o tomto výrobci moc najít nedá. Naopak hezké je to, že dolní stanice je otevřená a jsou zde uloženy všechny kotvy, což prostě musí potěšit každého, kdo se někdy aspoň trochu zajímal o vleky. Na své délce 380 metrů překonává 80-metrové převýšení a k tomu mu pomáhají 3 podpěry. Z toho by se tedy dalo usoudit, že sjezdovka, kterou obsluhuje, je spíše snadnějšího charakteru. Jen pár desítek metrů od horní stanice tohoto vleku jménem Bor nás čeká horní stanice nám něčeho mnohem známějšího, a to klasické Tatra Pumy P. Toto zařízení má docela pěknou trasu, ale jinak s ním asi žádné rekordy prolamovat nebudeme. Jeho délka je zhruba 220 metrů, překonáme přitom 50-metrové převýšení a projedeme kolem 5 podpěr. Sjezdovka u něj by se také dala označit spíše za modrou, i když její horní část je trochu prudší. Tento vlek, který je ve středisku pojmenován Skalanka 3 a vlek Bor, o kterém jsme mluvili před chvílí, mají ještě jednu společnou vlastnost, a to, že oba disponují umělým osvětlením. Sestoupíme-li jen kousek níž po sjezdovce patřící k tomuto vleku, tak již nemůžeme minout vlek stejného typu, který se nečekaně jmenuje Skalanka 2. Ze začátku se mi zdálo, že tento vlek je o dost kratší než vlek Skalanka 3, ale nakonec se ukázalo, že zkresluje hlavně jeho převýšení. Tento vlek je zhruba o 60 metrů západněji umístěn schválně, a to kvůli toho, aby se prakticky vyhnul té nejprudší části sjezdovky u vleku Skalanka 3. Jeho délka tedy činí zhruba 190 metrů, což se nezdá jako velký rozdíl oproti dalšímu péčku, nicméně jeho převýšení je téměř poloviční, a to už je dost znatelný rozdíl. Jinak na tomto zařízení ale také v podstatě nic zvláštního nenajdeme. Jediné, co by snad ještě stálo za zmínku, je trošku divná dolní stanice, která působí tak nějak drobněji než u běžných Tatra Pum typu P, ale že by kvůli toho působila o tolik zvláštněji, se říct nedá. Jak to asi znáte? To nejlepší nakonec. Zůstává nám vlek Skalanka 1 a v tomhle případě se přece jen jedná o něco, co také pomalu začíná nabírat na své unikátnosti. My v bývalém Československu jsme měli Transportu, v Polsku to byl Mostostal. U nás Transporta stavěla kotvové vleky typu VL500 a VL1000 a jak asi tušíte, Mostostal v Polsku dělal prakticky to samé. Jedním z rozdílů, kterých si lze snadno povšimnout, je, že značení jejich kotev začínalo písmeny 2TVN a k 500 a 1000 si Poláci přidali ještě 750. A samozřejmě, že kotvové vleky těchto dvou výrobců jsou konstrukčně velmi odlišné, nicméně podobnost mezi nimi lze najít v jejich zastaralosti. Tak například, některé moderní kotvy dokážou vyvinout kapacitu i přes 1200 osob za hodinu. Tyto vleky? U Transport se to blížilo k 900, nicméně po přesažení určitého sklonu svahu musela být kapacita snížená na polovinu, takže pouhých 450 osob za hodinu. Mostostaly na tom byly o trochu líp, i když jak se to vezme. Jejich kapacita sice nebyla ovlivňována sklonem svahu, nicméně se stejně většinou nedostali přes 600 osob za hodinu. No ale tak, v tom je přece jen krása tady těchto starých vleků. A i tento konkrétní Mostostal je rozhodně jedním z těch exemplářů, který dokáže milovníky těchto zařízení potěšit. Tak třeba tady tohleto. 3 podpěry na zhruba 30 metrech délky vleku, na jejichž místě bychom u modernějšího zařízení nalezli tak maximálně jednu nosnotlačnou. To vás určitě vede k otázce, kolik podpěr má tento vlek dohromady, ale já jsem byl bohužel tenkrát líný jít až nahoru. No ale tak, aspoň můžeme trochu odhadovat. Ve Štyrku, největším lyžařském středisku Polska, se ještě donedávna nacházel vlek stejného typu, jehož délka byla zhruba dvojnásobná a na jeho trase jsme projeli celkem kolem 29 podpěr, což je docela neuvěřitelné. Díky tomu by se tedy dalo usoudit, že vlek na Skalance by jich mohl mít zhruba 15, i když tohle je samozřejmě jen takový hrubý odhad.
Jiné technické informace mi o tomto vleku chybí samozřejmě úplně stejně jako u všech ostatních zařízení v tomto areálu. Nicméně o ty mi při ukázce tohoto střediska ani tak moc nešlo. Chtěl jsem spíš poukázat na to, že snad na celé slovensko-polské hranici neexistovala jednodušší možnost propojení dvou různých areálů. Prakticky by kvůli toho nemusel padnout jediný strom a jak jsem ostatně říkal, tak se mezi nimi v podstatě i přejíždělo. Bez větších obtíží by tedy mohl vzniknout areál, který by disponoval více než 6 km sjezdovek a možná by zvládl uspokojit i pokročilejší lyžaře. Samozřejmě, že to mělo i své mouchy, jako například absenci umělého zasněžování u kteréhokoliv z areálů, čemuž nepomáhala ani ne zrovna rekordní nadmořská výška. Nicméně to rozhodně mělo nemalý potenciál a je škoda, že se prostě nevyužil. Pokud se ptáte, zdali se v polské části stále lyžuje, tak vás bohužel zklamu. Ale na rozdíl od skalitého se alespoň pokusili o zakonzervování areálu. Ze začátku jsem nedokázal pochopit, jak to, že všechny vleky, v jejich jméně se vyskytuje slovo skalanka, mají alespoň na jednom ze sloupů lano vyhozené z kladek. Ale nakonec jsem došel k závěru, že to nejspíš udělali schválně, a to z toho důvodu, aby se lano kvůli stálého tahu vyvíjeného závažím postupem času neprodloužilo. Protože takové prodlužování lana je jedním z hlavních důvodů, proč se jednou za čas na těchto zařízeních prostě musí vyměnit. A ono se nejedná zrovna o levnou záležitost. No nádhera. Tentokrát jsem zvládl dokonce 20 minut kecat o dvou areálech, které se oba nacházejí kdesi v díře a stejně si do nich nemůžete zajít zalyžovat. Samozřejmě, že bych vám teď moc rád řekl, že tohle je všechno a že se s váma loučím, ale ještě tady se mnou půl minuty vydržte. Ve Zvardoni se totiž nachází dalších 10 dopravních zařízení, z toho jedna lanovka a dalších 9 lyžařských vleků. No ale naštěstí si myslím, že je dost důvodů, proč je sem nedávat. Tak například by to video potom mělo půl hodiny a stejně by na něho nikdo nekoukal, navíc nemám zdokumentované dobře ani jedno a u všech jsem ani nebyl, no a z hlediska informací se o nich nedá najít vůbec nic. V tomhle případě vám ani nebudu slibovat, že bych se k ním někdy v budoucnu vrátil. Samozřejmě, že to nevylučuju, ale není to úplně něco, co by mě nějak extra zajímalo. No a těch pár záběrů, které jsem vám ještě neukázal, ty vidíte právě teď. No a tímhle bychom mohli skončit. Neskutečně obdivuju vás, kteří se na to stále koukáte. Samozřejmě ale musím poděkovat úplně všem, i těm, kteří jste těch pár nudných částí přeskočili. Ta podpora, kterou jsem od vás v poslední době dostával, je skutečně neuvěřitelná a slovy nedokážu vyjádřit, jak moc jsem vám za to vděčný. Každopádně doufám, že se vám i tohle video líbilo a že si teď nepřipadáte, jako kdybych se vás jen snažil připravit o 25 minut života. No nic, na dobu neurčitou se s váma opět loučím, takže čus! Teda, to muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co?